že čušku jsou tam, pane, jsem u dalšího vlogu. Tentokrát je to z mojí sestřenici Rychy, ahoj. Ahoj. A dneska jsme se rozhodli, ano, vidíte, čtyřkolka, jsme se rozhodli, že uvidíme, jak, ona už si to nechce zkoušela. A kdyby něco poprvé jsem jela po téhle louce a jsem se rozplákala, jo. Svojí otázku, takže bude mít hodně, no. Prostě uvidíme, jak to nechce jde, protože já už jsem na tom odborník, takže uvidíme, jak to bude. Tak prostě jsem udělal takhle vlog. Jo, kdyby něco, proč máme ty mikiny, aby to tolik nebolelo. Takže jak oni jsou tady ty Tak, Niky, můžeš nastartovat, já se tak otočím, ať to je dobře vidět. Startuj. Rozehřeji trošku, tak. Tak, můžeš jet, holka. Vůbec nevidím na displeji, vůbec. Ale nic. Já na kole jezdit nebudu. To fouká hustě. Já ji nevidím, kde ona je. A já za to nemůžu. Sama. Všetně. A hele, teď to zkusíme, my si zkusíme. Já si zkusím také sednout za Nikču. A uvidíme, jak nám to půjde. Hele, my tady Nikča, my to vezmeme tam vzadu, tam také vzadu je les a on takhle vede okolo. A tam to je strašně, takže se mi nevědět. Kouká ruce. Tak. Tohle bude bolet. Já si tam nemám nic jako držet. Jenom tady toho takhle. Fouká strašně. Dělej, sedni si. Tak, já si sedu taky. A pak se to vymění. Pane bože. Jau! Tak, paní, jaká jako ten. Tak, no jasně dozadu. Ty jo, U mě znamená pomalu, to je rychle. jestli mám čeho držet, tak opatrně. No, tak máš blbý. Máš blbý. To mě nezajímá. Počkej, budu řídit, já se na kopě. A já to bolí, počkej. Ne, tady musíme jít pomalu. Já se budu držet tady, tak. Tam je tato zadostávka. Ne? Tak. Ne, tam je zase rovinka. A ne, koukej, tak takhle to objedeme, pokryjeme na to statek. A ti trošku sranda. Teď. Strašně. Skáče. Já určitě chcípnu. Jau. Dámy a pánové, to je strašná sranda. No, budu tak pro tebe. Jo. Taká díra, tam bylo na tu díru, jak se tam jenom flákli. Ale až budeme, až budeme na té cestě tam vzadu, tak řídím já. A uvidíš, jak ti to bude vole. A ty ale budeš držet tu kameru. Jo, ale hodně jsou zvyklí, víš to. Au. Může ublížit chlapům. Jo. Ochrátě u ty díry, že to není podně. Se nevím, čeho ty držet tady. Jo. Au. Ty vod, já tam musím dát chvilku kameru, pardon, ono strašně fouká. To strašně klepe. Pomalej, jak diváci hru vidíš, že všechno klepe. No právě, teď víš, a to víš, že tady tím bylo vyhrát. Teď by nám to chtělo. Počkej, tak tady zastav. Teď řídím já, holka. Teď. Ty kameny. Utážeš musím jedno. No, tak mi podrží kamerku. Je lidi. Je naše krásná holka. Uj. Tak. Teď Míša utahuje světlo zádu, protože ztratil markici. Já mám hrozně moc mega nohy a jsem velká, jo, takže... Já takový na půl. Počkej, už to se to
Ty kráso, on se nedrazí. Tak já jsem na to zvyklý. Tak ty, ale já ne. No, tak to si už jediný. Jak to nejde. To si všimnu. Jak to nejde. Já si pomalu. On to musí brát z té kamery. Ano, musím. Přesídlit. Teď vlastně jedeme za takovou volbu a tam to vlastně objedeme. A tam je vlastně další cesta za ten statek. Oh. A to je už udobný, takže uvidíte líp. A neříkej, kdo se tady to odehrává. A já pak nechci, aby tady... Neboj, Neříkej. tady nemá říká. Jo. Tady a tam. Si mi ho rozběž. Krásný výhled. Tady jsou většinou tančí a srnčí, takže... No tady spíš srnčí. Jo, nejezdí do těch těch. Aha. No vidíš, takhle se cítím já. Hele, kameny. Ne, ty kameny nesmíš jezdit. Jak fouká, tak jak ono to má pedál jako na řídítkách, stejně jako motorka. Akorát tady to je železný a takhle, když hodně fouká, tak to pak úplně studí a nedá se to řídit. Jeď. Vám doporučuji, když je zima, nebo jezdíte zimě, tak vám doporučuju mít rukavice. Nebo když hodně fouká, tak doporučuji mít rukavice. No, chára šíry. To ten terén tady. To chára šíry. Jako sice je to tady. Tady jsou většinou ty srnčí a dančí. No je, veď. Come on, bitch. Netankovali jsme 4školku, ne na maximum, musím ještě potom koupit. Vždycky jeď kuře. Sice je to tady hodně kamenitý, ale taky krásná cesta. Au, a tady, Hodně velká sranda. tady to je nejhorší tady. Jo. Au. Takže kdybyste chtěl někdo toto, tak si můžete zajet, pokud si zjistíte, kdo to je. A můžu vám tady ukázat takovou louku. A na Messengeru, když se vás budu, když si mě pak můžete přidat, jmenuji se Michal Havlis, no, to jsem asi říkat neměl. Ale jmenuji se tam Michal Havlis A tak oni neví, jako máš profilovku, víš co? no, ale jen to řeknu a můžete, já vás budu kontaktovat, kdy budu točit další videa ze 4školky. Oh, yeah. Jo. Come on, bitch. No, Takhle se má projíždět správná cesta. no, mě to samozřejmě jako jezdit nechce, takže to je spíš na přírodu. Na terén. A ne, tak se odpočínám u té chatky. Tam prý straší. Ale to asi mamču, když jsme tam byli, tak to asi nikoho nezajímalo, protože tam nikdo nebyl. My jsme včera nechali pušty, ale ne. No, když... Oj, mouky. Pak to vezme chvilku. Ježíš, se bolí ruka. A mě taky bolí, a mě bolí taky ruce právě. Mě bolí právě. Já už to nemůžu nic zmáčknout. Jdem k té chatce, tam se odpočinem, tam je úplně hustá sedačka. No, ty to trochu přebrzdí, jak ty jdeš. Jen tam se... Tady vlastně za tím křovím už to je, po té cestě vlastně. No tady je odbočka vlevo. Ojeď. A už nějak se jí už nechce. To je těžký, no, ale tady je. Nad nás bude ve videu slyšet, no. Na začátku to asi moc slyšet nebylo. Ten tam toho Ohniště.
Tak. Můj. Tady pane, se mi bolí zadek, ale tak. Mám stuhlý nohy. Ale já mám stuhlou ruku. Půjdej. Ty vada. Ona si krásná, jsou z té mikiny. Hezká. Jako ona se zdá malá, ale jako ono je malinká, ale jako je nádherná. Už mi se budu přát k Vánocům. A ty máš ten speed? No a Speedo není tohle, že jo? To není hodně krásný. To máš malý, to jo. Takhle krásná louka, úplně klid. Tamhle měla být studna, ale je to prostě chladí, nebo chladíš na pivo. A tady váš manažer. Jo, stará babička. Za mladý chlap býval svět jako. Co mi YouTube nedá to? Ban za, nebo ne jako ban. A něco jako ban za to, že tady zpívám písničky. A oni to dává. Jako je to tu úplně nádherný. Je to, ono je to vlastně takový horák, no, poloha. Jak to, Tady jako no. Jako tady ta planina by byla úplně skvělá na projízdku na koni třeba, nebo něco. A co chceš říct svým fanouškům? Že mám skoro těžkou. Ano, to máš. Jako, ono je to jako do mýho pasu, jo. Jako, tady mám pasa. Megastrom. Jsou hlavně megastromy úplně. Ono se to nezdá, je to fakt mega. Včera jsme si tady dělali bošty. A mě tak trochu chytly vlasy. To je dřevo, nebo co? Nevím, ale nech to. A když si koukejš, to dáš, tak tam něco padá. Deští? Je to jako dřevo. No, neřeš to. Klídeče, tak pojedeme. A pak budu řídit já. Hele, my si nevšimli. Koukej teda Náboj. starý. To je další. Další. A další. To je asi A někdo další? střílel. Tady by pro ně měly být od brokonce, ono se střelá kafy. No. Ano, můj táta myslí. Jo, jeho táta je myslivec. Takže vlastně je to můj strejda. A teď se odjel pracovat. On je vlastně svářeč. A on jezdí vlastně z hranice. A víc vám říkat Vydělává nebudu. strašně hodně. Tak Díky se tomu, že neříká. vydělává strašně hodně. A další. No, tak moc jako, A tak další. nad průměr, jo. A další. No, tak to tam nezbírá a nech to. A další. No a podrž to, srovná ty mikiny. No. Tak. O, ještě hrozně. Tak jedem. Máte mikiny? Je. Je hezky fakt. Svítilo mu sluníčko. Za to bude dobře vidět a snad nás i bude slyšet, no. Jako když tak se omlouváme za zvuk. Tak a já to znovu natáčet nebudu. Tak aspoň budeš mít takovou projížďku. Tak dobře řídíte. Tak teď ty a napište na komentáři, kdo myslíte, že řídil nejlíp. No to asi je poznat. No tak to asi ty, hele. Ale zase holka se na 4% Aspoň ti ten tvůj zadek tam nebyl vidět. A nevím, jestli byl vidět, no máš to přiřezený. A tak to nezapneš. Neumíš tak to je. To nejde. Mám mě to zapnutý? Není to zamnutý. Pozor, ježiš, pozor. No. Počkej. Jo. Dobrý, no. Tak trochu jsem to přeřadila. Tak nastartuj nejdřív. Rozehři to. Ne, počkej. Ty motorky. Tak pozor, tak já si jdu, ne? Čekaj. Dělej. Já nemůžu, nemám místo. Jo, na sebe se jednalo. No, určitě. Strašně. Ježiši, pásem. Jedem přes louku. Ne. Jo, jedem přes louku. A to strašně bolí. Ne. Nebolí, to když umíš. Chá díra. Další díra. Já umím jezdit. Určitě.
Ale já si nejsem Ty si mi rozbiješ tu šišku. No, ty máš povídat. A jeden tudy. Po silnici. Wow. Ty natáč. Ne, já koukám dopředu. Moji hlavu. O, její hlava. Její hlava. Já ho bolí ze zadu. Musí být posun. Nebo nechceš tam tu moji mikinu. Já s tebou nějak udělám. Tak, do toho kopce musíme pomalit. Kamín do kopce, vlastně z kopce, ne? Že vlastně do toho kopce to zabírá hodně benzínu. A se budu se ještě na celý video podívat. Kolik už natáčí? 15 minut, tak jsem to YouTube sníh. Mám podmínku na 30 minut. Tak to tady přeju, že já. Já Jako tak... já jsem se nejdřív bála, jo. No, přejš to. Tak když se Ty tady to skočilo, ne? Ale už bolí ruka. A ty takhle vidíte silnici. Ona tady, Nikča, ještě zítra bude, tak si zkusím ještě dělat svůj její vlastně padají. Já jsem dělal ještě video, ale pak příště budu natáčet sám. Vlastně já dobrá, Bez protože hole. jezdím za 14 dní, jo. Že jí matka byla hodně zlá, jako máma byla hodně zlá. Nechtěla ji nikam pouštět, prostě hlídej svoji mladší sestru furt. A ona teď bydlí pochopitelně ještě u babičky, takže by to mělo být lepší. Já si ji představila jako gangstři v louce. Já nemůžu úplně něco slyšet po tomu vítru. Kdyby to teda fakt spadlo. Yes, gangstři, pojď. Bravo. Au, pojď nápad. Au. To je to kutina. No jdem, to tak dělej. Doprava jeď. Na pravou stranu řidič profesionální. Opatrně. To je jako mega To je hrozné. Pošle na vibrátor. Jeď tamhle. Tady doleva jeď. Opatrně, ale teď pomalu, tady to je hrozný. No, co říkám? Ne, nahoře to bylo dobrý. Ale se rozšířila. To je příjemné, co? Pro tebe. Au. A víte co, vždycky nejlepší je to, si vzít volný tričko, pak jedete a platí to. Padák ne. Au. No, tam je nějaký pán. Au. A ty nabouráš takhle Já pomalu. nenabourám. Fantastika. Já budu v kůni. Jo, co se říká? Jo, budeš oči. A tam u té cesty zastavíme, já se potřebuji trošku sednout. Tak tady. Tady, kdyby nám upadlo jedno kolo z té stokolky, ne? A to tam se to auto zastaví. To auto. To tě vypnu. Pane bože. Myslíš, tam to bojí? Ne. Počkej, já jsem si to chtěl dělat tak v hlavě. Ne, tak snad dej to mojí. Ne, já se jenom líp udělám. Že mě pak do zadku tlačí tohleto. Nebo dáme tohle. A dobrý, že to mám. A se by mě to netlačilo do zadku. Tak, můj bože. Můžeme? Já vůbec nic nevím. Jasně, kdyby to se dolů nefungovalo by brzy. No, svítí ti zóna? Jo. Dobrý. Růza. Zatím to je na to. Tak, můžeš. Tu tak rychle 19 minut. Dej trošku plynu. Dobrý, jeden.
Bude. To je strejda. To je strejda. Jdeme na sladkou. Počkej, pozor. Dobrý. Já teď neviděl, kudy to je, jestli nahoru nebo dolů. A pojď tady tudy. Tady to bez... Tada, tady máme postel. Jdem si kolem. To není. A pak do komentářů napište, kde je lepší řízení. Jestli já nebo to je místa. Já se neužívám. Chci? Nechci víc mnou, protože prostě projedeme všichni na nás koukají, ne? Jo, to My jsme úplně... že holka řídí, víte co? Bacha na auta. Neboj. No neboj. Hele, motorka. Jeden si teda pěknou marihuanku. Taká zdravička. Má to BMWčko. Proč se to kouří? Nevím. Není to naše. Jo, tady se kouří. Pak mám to 6 krávy. Kravičky a ovce tam nejsou. No ale nejsou venku. No jenom 4 ovce. A tam je někdo běží. Někdo radí. Počkej, to přejedeme. No, tak to bude. Jeď rychleji, já ti ne... Ovce! Nevím, jestli jsou vidět ovečky. Aha, taky tady víc. No, tak Jo, jo, krásný tlustý ovce. a to nejsou pustý, to je... No jeď! Natoč tu žábu. Mrtvou žábu budu natáčet. Už jsme tady dneska ráno jeli. A našli jsme tady mrtvou žábu. No, auto. Žba. Au. Nemusíš couvat. Jeď. Já si budu stěžovat u soudu. Že hele, už tady ta žába není. Jo. Ne, ta jedí. Natoč tady bíky. Pohled krabičky. To jsou krásný bíci. Jo, tady. Ty to praskáme. Tady se vidět, čeho babu. Jo, nevím. No, tak To jsem asi ukazovat nemusel. Ty krabi. A ty jsi přijela. ne, nepřijel. Tak. Ty krabičky, tam mají míše. To To je voda. je ty korba. Niky, ty se pak tady zastavíš, já půjdu dozadu, uvidí lidi, jakou rychlostí to jede. No tak tady... Pizza? Pojď, rozji to. Co? Rozji to. Cože? Jeď rychleji. A rovně. A nebo radši ne, ono by se pak rozpadlo. Hele, tak tady zastav. No, vem si tu kameru. Bude ty lidi koukat, jakou tady jde rychlostí. Tak zastav. No, tak. Si tu. Tak, tady mám teda panové, když jste s ním můžeš... Tak já si dám své ruku. Jo. A... Pomalu! Ty vole. No to je vždycky rádi rozjede a pak se diví, že mu to chcípá. A ty to je další louka. Tam je vlastně kravín. Tam vzadu jsou krávy. Tam. Komunálně tady zdou všechno, kde je tak lítá to pandemí břicho. Břicho. To teď vezmu. To nádherně.
je tam hůně, jak to je ty přírody a ty zvířata. Já miluji. Hele, Míša už jede. Míša už nám jede. Tak ten měl asi takovou 40. 30. Tak už se zde otočí. A ty jsi prosvištěl teda. Kolikátky už jsi jel? Tak 40. Já to říkáš 40. Počkej, srovnej to. To je strašně rychle. Tak uvidíme, jak to bude Nikče tam. Počkej, to musíš takovou, já ti utáhnu to světlo. Tak Nikče to chvilku podrží, no. Já ti to utáhnu, můžeš jet, ať to nedělá randál. Jau, vypni to! Co je? Pálí. No tak když máš tady ty výfuky, tak se neděje. Jau. Tak nám to nešaj. Ujedeme. Jak to tam mluví? No, vlastně. Musím to jako co nejvíc. Protože si pak vezmu ten klub. Určitě si vezmu svůj víkend. Zívám taky. A je to nádhera tady. Nemám to. Tak asi je poslední, co děláme. A ty krávy tam jdou. Natočíme Nikču jako prosviští. A pak už jdeme domů. No a pak to ukončíme. Už máme 3 minuty. Schválně dělej. Voda. A bla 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 bla. Ej, co nejdál, pak zkus jet co největší rychlostí. Schválně daj ponoven. Napište, nebo počkej. Napište do komentářů, kdo jakoby myslíte, že jel nejrychleji. Kdo to měl nejhlasitější. Jako. To bude pršet. Tady to je takový tmavý fouka. Co? Strejder. No to jo, tak když přijde, hlavně tě posvíší. Minutu a půl. Prostě, chci další. Chytej, krovu. No to si teda chytí. A už jede, už jede. Už ji slyším. Tímhletím se, dámy a pánové, s vámi loučíme a čau. Zamávej. Niky, zamávej. Tak my se dámy a pánové, tak my se s vámi loučíme a čus. Čau.